Tak, dobrý den, já vás všechny tady vítám. Jestli můžeme začít, tak začneme. No, sice 3, když tak zbytek dojde o chviličku díl. Čím se dneska budeme zabývat, tak si zodpovím otázku, proč jsem přinesl takovouhle obrovskou věc. Není to na mlácení, nebojte, ale vysvětlím vám hnedka, co to je. Dneska se totiž budeme zabývat návrhem pásového dopravníku. Určitě jste to někdy někdo viděl, jak to vypadá. Vypadá to přibližně takhle. To jsou ty velký průmyslový pásový dopravníky, kde máte vstup tady, na tomhle místě. Tady se padá na dopadové válečky a ten materiál je potom pásem hnanej až vlastně k výstupnímu bodu, který je tady na konci. Potom tam máte různé prvky, jako máte například čističe, shrnovače, hnací váleček, který vidíte, že je vlastně právě nahoře, podobně jako už takových dopravníků, je dobrý dávat to úplně nakonec, ty hnací jednotky. U všech vlastně dopravníků většinou, co budete navrhovat, tak je vhodný dávat to až nakonec, ty pohonné jednotky. Protože tady je právě ten spodek, tak můžete používat třeba na napínání. Může to být buď to napínání tady, nebo to může být napínání právě pomocí závaží, abyste měli konstantní napnutí toho celého pásu. Potom tady máte vyrovnávací různé válečky, které jsou právě třeba, aby vám se ten pás srovnal zpátky do té roviny, kde má být. A vidíte, že tady máte další shrnovač, který je na vnitřku toho pásu, aby právě nebyl mezi tím bubnem a tím pásem nějaký zbytečný materiál navíc, který by nám snižoval tření. Teďka si vysvětlíme, jak to vypadá. V podstatě není na tom nic složitýho, je to v podstatě pás, který je hnaný pomocí napínacího bubnu a ten pás je potom tažený takhle po celé dílce a na něm se dopravuje ten celý materiál. Takhle to vlastně vypadá, není to funkčně nic úplně složitýho. Jaký to jsou důležitý výpočty, tak platí tam furt objemová výkonnost, což je plocha krát rychlost. Je to metrek rychlovej za hodinu, za sekundu, záleží, co počítáte. Je to podobně jako u kapalin. Ta hmotnostní výkonnost, tak se spočítá, že se to vynásobí hustotou nebo sypnou hmotností. Teďka otázka na vás z minula. Jestli tam budu dosazovat hustotu, anebo sypnou hmotnost toho materiálu. Jestli nepamatujete, co to je. Co myslíte? Víte, jaký je mezi tím rozdíl mezi hustotou a sypnou hmotností? My jsme si to říkali v první té přednášce. Vzpomněl by se na to ještě někdo, jaký je mezi nimi rozdíl? Přesně tak. Sypná hmotnost tak je vlastně objem toho materiálu v nějakém prostoru. To znamená, že vy sypete někam kilo písku a zkoumáte, kolik kilo písku zaujalo toho prostoru. Tím pádem tolik máte kilogramů na metr krychlovej. Z toho vlastně vám vyjde výkonnost, kdy už máte kilogramy nebo tuny za hodinu, za sekundu, záleží, co počítáte. Výkon pohonu dopravníků, tak se počítá vlastně výkon, znáte vzoreček, je buď to F krát V, to F, ta FU, tak je vlastně záběrová síla právě na tom hnacím bubnu. To jsou ty odpory, které on musí všechny překonat, ten hnací buben. A vzpomeňte si někdo na jinou formu výkonu, kterou jsme ještě měli. Tohle je pro translační pohyb. A pro rotační pohyb by to bylo jak? Vzpomeňte si? Přesně tak. Moment krát úhlová rychlost, 2πn. Potom ty obvodové hnací síly tak se skládají z hlavního odporu, to je to FH, vedlejšího odporu, přídavného hlavního a přídavného vedlejšího odporu a potom odporu stoupání. Když vy vlastně máte ten dopravník vodorovnej, tak tady ta složka vám úplně odpadá pryč. A funguje tady zase náš oblíbený Eulerův vztah, na který si vzpomenete, že to je E na F krát alfa se rovná Ft velký lomeno Ft malý. Vidíte to vlastně, že to je rozpočítaný, že napnutí toho pásu musí ležet v rozmezí, aby to přeneslo tu obvodovou sílu a v rozmezí, aby to vlastně nepřekročilo tu hlavní tahovou sílu. Protože ten pás, když ho natahujete, tak on má taky nějakou odolnost vůči přetržení, ale není nekonečná. Budeme si ji počítat a ověřovat, jestli jsme vhodně zvolili ten pás. Tak, další, co se tam dělá vlastně. Vy když máte tu hmotu na tom pásu, který je vlastně tažený, tak ten pás se vám začne prověšovat, což vidíte tady. Je to způsobené tím, že tam je právě ta
sypká látka, která je schopná se zdeformovat, tudíž i zdeformuje potom podle toho tvaru ten pás. A ten průvěz tak je daný délkovou hmotností toho materiálu a délkovou hmotností toho pásu mezi těma dvěma válečkama. Z toho se vlastně zjistí, jaký je napnutí toho celého pásu. Tady na to máte vzorečky. Když tak ty vzorečky, kdybyste někdo scháněl, nebo celý ten postup, jak to spočítat, tak mám tam otevřený katalog od Rulemaky, což je jeden právě z výrobců pásových dopravníků, těch průmyslových. A tam je právě celý postup, co navrhovat. Jsou tam i různý součinitele, jak je vybírat, takže vlastně má tam různý grafy, má tam toho strašně moc. Kdybyste někdo chtěl dělat až do podrobna. Tady vlastně vidíte, že ta záběrová síla a ta síla ve spodní větvi musí být větší než ta FH min, což je právě ta minimální síla, kterou musíte napnout ten pás, aby ten průvěz nebyl větší než 0,5 až 2 %. Ten poměr rozteče a průvěsu. Tady vlastně máte rozteč a to H je vlastně ten průvěz. To se volí právě od 0,5 do 2 %. Potom vlastně se to volí u horní větve a u spodní větve máte podobný vzoreček s tím rozdílem, že tam už je vlastně jenom vlastní hmotnost toho pásu. Tam už se vlastně neuvažuje s tím materiálem. A potom maximální sílu, kterou uvažujete při rozběhu brždění, tak to se vynásobuje akorát součinitelem, který je od 1,3 do 2. A ta maximální pevnostní kontrola pásu na tah, tak je vlastně šířka pásu krát pevnost pásu. Ta pevnost pásu se udává, myslím, že to bylo Newton na milimetr šířky. Takže vlastně podle toho, jak máte široký pás, tak je schopný odolávat té tahové síle. A vlastně součet té záběrové síly a té síly ve spodní větvi, tak musí být menší než ta dovolená síla v pásu. Vlastně součet těch dvou, tak je vlastně dává dohromady vám tu F1. Ta F2 s FU, tak je vlastně součet tý F1. A vidíte, že vlastně vy si tu záběrovou sílu můžete zvyšovat, nebo vlastně ten tah v pásu si můžete zvyšovat a snižovat tím, podle toho, jaký dáte úhel opásání právě na tom celém pásu, na tom bubnu. Když vlastně byste ten váleček tady ten dali blíž, tak sice budete nějaký odpory z ohybu pásu, ale zase na druhou stranu si snížíte to napnutí v pásu, protože budete potřebovat menší tu záběrovou sílu. Přenesete vlastně větší sílu. Potom jsou vlastně různý profily toho uložení toho materiálu na tom pásu. Můžete se podívat, že vlastně máte jednoduchý, kde je ten materiál volně ložený na rovném pásu. Tady máte nějaký výpočtový vztahy, které proto jsou. A tady máte vlastně potom dvouválečkovou stolici a tříválečkovou stolici. A právě se důležitý parametr tak je tam, jaký úhel dáváte mezi těma válečkama oproti té vodorovné rovině. A další věc, co tu je zajímavá, tak se tady uvažuje s touhletou veličinou. Věděl by někdo, co to je? Vzpomněl by se na to někdo? Když máte sypký materiál, který volně někam hodíte, tak rozplácne se vám vozem, nebo bude mít nějaký tvar, ten sypký materiál, když ho někam nasypete? Bude jakoby do kužele a vlastně ten kužel má nějaký úhel. Jak se tomu úhlu říká? Sypný úhel. A oni jsou dva typy. Je sypný úhel statický a sypný úhel dynamický. Ten statický tak je vlastně, když tu hromadu necháte volně loženou, to je v pohodě. Ten dynamický je, když s tou hromadou začnete hýbat. Jestli jste někdy viděli, nebo nevím, kdybyste to mohli vidět, jak se třeba setřásává písek. Máte třeba, určitě jste dělali bábovičky, vzpomenete si, že když jste nabrali ten písek do té bábovičky a trošku jste s tím zatřásli, tak to najednou mělo jiný úhel než na začátku. A to je právě tím, že na to dynamicky působíte, tak ta hromada má o něco menší úhel, ale furt není nulový, protože tam furt působí nějaký tření. A právě těch pásových dopravníků tak se používá ta varianta s tím dynamickým sypným úhlem, protože tu hmotu začnete urychlovat a ta hromada se trošku smykne, tím pádem budete mít ten dynamický sypný úhel. Potom máte ty pásy, máte u nich různý provedení podle toho, co vlastně převážíte. Můžete mít z PVC, pryže, anebo ocelových destiček. Ty ocelové destičky tak jsou třeba dobrý na kovové třísky. Ty pryžové tak se používají většinou v kamenolomech nebo na různých drtičích, prostě všude, kde opravujete nějakou sypkou látku. A ty PVC tak se používají třeba v potravním průmyslu, když máte třeba dopravu, nevím, máte nějaký pásový dopravník, na něm převážíte třeba umytý jabka. Máte tam tyhle ty žlábky, a v podstatě třeba máte káč s jabkama
a ten dopravník vyjíždí z té vody a nabírá vlastně ty jablka, co jsou tím proudem unášený až k tomu. Je to jedna z variant. Potom máte různý provedení, kde vlastně na boku máte takovýhle vlnovec a to je vlastně kraj toho pásu, aby vám ten materiál se nepřesypával. Tušil by někdo, proč se tam vlastně dává vlnovec a ne třeba rovnej ten kus pásu? Aby se to neprohejbalo, ono v jakém smyslu? Ono vlastně, když vy si vezmete, že ten vlnovec, když se přehejbá přes tu hranu, tak má jinou dílku, takže ten vlnovec se vlastně napne. Kdyby se tam vy měli rovnej kus pásu, tak ten rovnej kus pásu se vám vybočí do strany, protože nahoře bude natahovaný víc než dole. Právě tou změnou té úhlové polohy toho rádiusu na tom poloměru. Teda na tom rádiusu od toho středu otáčení. Proto ten vlnovec uvažuje s tím, že vlastně na konci se napne víc, proto ten vlnovec se roztáhne celý třeba. Dole bude roztáhlý míň, nahoře už bude roztáhlý úplně na max. A vidíte, že se třeba tyhle, jak se jim říká, výstupky, tak ty se používají třeba na sklon už 18 stupňů a vejš. Záleží podle toho, jaký máte sypký materiál, nebo jak velkou potřebujete tu přepravní komoru. V podstatě vy, kdybyste měli pás třeba, který bude takhle rovnej, tak vlastně váš dopravovaný ten materiál, tak je tady a potom už je daný vlastně tím dynamickým sypným úhlem. Tady je vlastně rovina, tady je ten dynamický sypný úhel, nějaká beta třeba. A vy tím, že tam dáte ten výstupek, tak si tady zvýšíte ještě právě tu plochu pod tím sypným úhlem, abyste měli větší zásobu té hmoty, kterou vlastně přepravujete. Je tam těch návrhových řešení, je se strašně moc, záleží, co potřebujete převážet. Těch sypkých látek máte strašných druhů, takže podle konstrukce a podle potřeb zákazníka vlastně si volíte sami tu konstrukci, můžete ji různě upravit. My budeme dělat příklad, který bude jednoduchý, nebude mít žádný výstupky, bude to vlastně základní výpočet pásových dopravníků, který bude rovnej a bude dvouválečkový, aby to aspoň bylo něčím zajímavý. Tak, ty válečky na těch pásových dopravnících, tak jsou vlastně na horní větvi, tak jsou dva typy. Tohle je normální váleček z válečkových dopravníků. Já jsem vám ho přinesl ukázat, jak to vlastně vypadá. Takže už víte, k čemu je ta divná roura, co jsem přinesl. A když se podíváte, tak ta konstrukce tak je vlastně malá hřídelka. Ono to nepřenáší nějaké velké zatížení. Malá hřídelka, na ní je vlastně buben a celý je to chycený tady ložiskama. A výhodou je to vlastně, že já když to chytím, tak ten váleček se může volně otáčet, aniž bych hejbal rukama. A když se tady podíváte, tak tady vidíte jednu takovou vychytávku. Je to těsnění speciální, kterému se říká, jestli to někdo vidíte, tak jsou tam vlastně kusy plastu, které jsou do sebe zakleslí. Tušil by někdo, jak se tomu říká? Viděl jste to někdy? Když tak úplně vidět, já vám to zkusím namalovat. Nebo se můžete klidně po hodině podívat, jak to vlastně tady vypadá. A vlastně vypadá to takhle, to těsnění. Vy máte rotující statickou část a proti tomu máte rotující část. A právě tam máte takovýhle štěrbinky mezi sebou. A tomu těsnění se říká labyrintový. No tam právě vytvoříte na vstup dovnitř, těm ložiskům vytvoříte vlastně labyrint. A právě jak je ten labyrint dlouhý, tak ty prachové částice mají problém se tam dostat, protože začnou se uchytávat dřív. Když máte třeba různý oleje, tak vlastně, když máte tady vevnitř olej, tak ten olej se nevzlínává zase tolik, aby vylezl vlastně z té štěrbiny. Takže vlastně to labyrintové těsnění vám chrání to ložisko, aby se do něj nedonesl prach, protože když se do toho dostane prach, tak už je to špatný, začne se to zadírat a začne se to vlastně vymílat těma prachovými částicema. Ono se nemusí zdát, jo, ale třeba, když tam máte pár těch prachových částeček, tak to jako může udělat docela bordel v tom ložisku po nějaký delší době. Tak, tohle je ta normální konstrukce toho válečku. Tohle ta druhá konstrukce, tak má na sobě pryžový návleky. Jo. A ty pryžové návleky tak slouží k tomu,
že tohle je vlastně váleček, který je na vstupu. Na vstupu jsou tam ty pryžové návleky, protože když ten materiál padá nějakou rychlostí dolů, tak začne narážet do toho pásu a z toho pásu se to přenáší na ty válečky. A protože se tam dává pryžový, že vlastně ta pryž tlumí ten náraz toho materiálu, když padá na ty válečkové stolice. Třeba když jste měli nějaký větší kus kamene, který by spadl dolů, tak je možné, že vám tohle mohl prorazit, ale právě ta pryž, tak vám to utlumí a lehce ho vyhodí nahoru. Potom tady máte ještě boční vedení, se kterými musíte počítat, protože to je vlastně další tření. Tohle je nepohyblivý. Potom, když máte ten pás, tak tady máte určitý tření, se kterým musíte uvažovat při tom návrhu. Potom máte spodní válečkovou větev, když máte ty různé komponenty. Tohle je třeba vedení toho pásu na spodní větvi a tohleto, co tady vidíte dál, tak je vlastně vyrovnání. Tady po těch dvou válecích tak se ten pás vrací a ty válečky ho vystředujou, aby vlastně ten pás se nevysouval po těch zbylých válečcích. Podle toho, jak máte dlouhý ten pásový dopravník, tak musíte těch vyrovnávacích válečků dát určitý množství, protože s těma nerovnostma při té montáži, tak ten pás může začít vybočovat. Takže tímhletím vlastně vy si zajistíte, aby ten pás nevybočil z toho válečku a nepřepadl někam dolů. Tohleto tak je vlastně stírač toho pásu, ten se dává třeba na buben a vidíte, že tady to je varianta, kde je to udělaný z hřídele, kterou vlastně, když na to začne působit, tak ona se začne skrucovat. Funguje to u tater, jak se tomu říká, torzní tlumič, nebo torzní, říkal někdo, torzní tyče, přesně to je to slovo. Tady vlastně ta torzní tyč funguje podobně, tady vám vlastně působí síla a tato tyč je na koncích pevně uchycená, nebo je uchycená torzní pružinou, která jí dovoluje se zdeformovat jen do určitého úhlu a potom vlastně už to pochytává ta tyč. Takže vlastně tam působí ten skrut. Tady tak je vlastně normální seškrabávání, který je daný jenom pomocí řetězu, kdy se to na to jen pověsí a nechá se to vlastní vahou, aby to stíral ten materiál z toho. Potom máte ty válečkové stolice a máte právě různý typy. My jsme si říkali, že jsou normální válečkové stolice, kde máte třeba 1 až 2 válečky třeba takhle vedle sebe. Záleží, kolik máte vlastně, jak široký vlastně máte ten pás. Ty válečky se vlastně vyrábějí taky do určitý dílky. Ale když máte nějaký větší, tak dáte těch válečků třeba vedle sebe několik a můžete se podívat, že ty válečkové stolice nejsou uchycený nějak extra. V podstatě je tam jenom v tom plechu drážka, kde se právě zasadí tady ten sfrézovaný klínek. Vidíte to? Vidíte vlastně, že to je kulatý a sfrézovaný na koncích, aby vlastně to způsobovalo to, že se to vlastně zachytí v tom plechu, nebude se to otáčet a bude se otáčet jenom tohleto. A právě nemusíte to nějak extra zajišťovat, protože ta tíha toho pásu a toho materiálu vlastně vám to drží v té drážce. Potom máte dvouválečkový provedení a třeba 3válečkový provedení, nebo taky 3válečkový provedení s tím středěním toho pásu. A potom máte závěsnou girlandovou stolici, kde můžete dát těch válečků, kolik chcete. Já si myslím, že viděli jednou dokonce i, že jich tam bylo 7. To je vlastně volně pověšený, tím pádem se ten pás vyrovná podle toho, jak jsou pověšený ty válečky a podle té hmotnosti. Potom ty napínací hnací bubny, oni jsou ty konstrukce docela podobný, až na to, že vlastně ten hnací buben tak má vývodovou hřídel a můžete mít buď to vývodovou hřídel, která pohání ten buben, anebo můžete mít elektrobuben. To znamená, že máte vlastně ten motor už v tom válečku, už v tom hnacím bubnu a pohání vám to celý ten buben přímo zevnitř, jenom vlastně napojíte na svorkovnici to vaše třífázové vedení. Tady je vlastně ta konstrukce, tak máte nějaký elektromotor, tady máte nějakou planetovou převodovku a potom se vám vlastně z té planetové převodovky začne otáčet i ten váleček. Tady myslím, že je nějaká bezpečnostní spojka, myslím, že elektrospojka, ale nejde tam moc vidět. Nevadí. Tak. A právě když máte ty překladový, když máte třeba nějaký 2 toky přes pásy, tak se ty toky vyměňují mezi sebou na překladových stanicích. A ta překladová stanice může vypadat třeba takhle, že máte pásový dopravník a máte tam 2 výstupy. A vy tam máte štít a právě pomocí toho štítu můžete regulovat, kam vlastně ten tok bude mířit.
To znamená, že potřebuji třeba na výstup 2, tím pádem nechám ten štít, aby byl mimo ty částice. A potom u toho druhého, když potřebuji na první výstup, tak tam dám ten štít. A ten štít už mi to vlastně přesouvá do toho prvního výstupu. Akorát musíte ten štít hodně navrhnout, protože ty částice jsou abrazivní, takže musíte ty štíty a ty komponenty ocelový, co tam dáváte, dělat z nějakého dobrého materiálu. Myslím, že používá se Hardox, jestli to někdy o tom slyšel. Tak to jsou právě ocely, které mají vysokou tvrdost povrchu, tím pádem nejsou tak náchylný k abrazi. Potom další tak máte třeba ocely Strengths, kdy tam jsou ty pevnosti dokonce okolo 700 MPa. Normální ocel máte třeba 250. A co děláte v pružnosti pevnosti teďka? Už jste začali nějak materiály, který používáte na tu bezpečnost, nebo ještě asi ne? Děláte ohyb teďka, nebo co děláte? Krut, jo. Tak v podstatě jste si říkali, že počítáte to vůči nějaký bezpečnosti k nějaký hodnotě. My jsme si říkali, že to tam mez kluzu. Stavaři občas používají mez pevnosti a mez plasticity. Právě tam záleží, co navrhujete. A my používáme se v sodaři, používáme právě mez pružnosti a ty ocely Strengths tak mají, myslím, že až do 1000 MPa tu mez kluzu, což je strašně moc, tím pádem máte úplně odlehčený konstrukce. Tak, potom máte speciální konstrukce těch pásových dopravníků, kde máte tubusový dopravník, kde máte vlastně pás, který je po nějaký dílce stáčený do trubice a v podstatě ten stočený pás vytváří ochranu toho materiálu vůči vnějším vlivům a zároveň ochraně okolí, aby se nedostávaly ty částice z toho pásových dopravníků. Můžete tím třeba převážet popílek. Jemný popílek, který je volně unášený větrem, tak zamezíte tím, aby odlítal, tím, že to dáte do toho tubusu a vlastně ten vítr se nedostane dovnitř, tím pádem ty částičky neodlítají. Jak to vlastně vypadá? Máte takhle několik válečkových stolic a oni furt drží ten pás, aby byl takhle vlastně celkově stočený. Druhá taky speciální konstrukce, to je sandwichový pásový dopravník. V podstatě se můžete podívat, že to jsou dva pásy, které jsou přitlačený k sobě a tím, jak vlastně oni přitlačují k sobě ten materiál, tak tím třením toho materiálu, ten materiál je schopný zaklesnout do sebe a můžete ten materiál vynášet, jak chcete. Můžete to ale dělat v rovině, ale můžete mít jakýkoliv tvar chcete. Kromě tady toho oblouku můžete mít třeba, jak chcete, aby to vypadalo, třeba jako nějaký jasíčko, nebo podle toho, kam potřebujete opravdu ten materiál. Vidíte, že to můžete řešit právě tím, že máte jednu větev, to je ten první pás. Tady už nemusíte dávat válečky, protože tady to natahuje právě ten oblouk. A tady už je ta vratná větev potom, která jde zase na začátek. Ta druhá větev tak je vlastně tady. A právě tam musí být s těma válečkama, protože ty válečky pochytávají to napnutí toho pásu a potom se to zase vrací. Tady máte nějaký stírač, můžete podívat. A vlastně máte v různých sekcích, jak ten materiál vypadá. Tady v sekci A, tak máte, že ten materiál je volně ložený. V sekci B už se na to začíná přitlačovat ten horní pás a v sekci C už je ten materiál na sebe natlačený, takže tím vlastním třením on nepustí. On drží furt a nezačne se sypat dolů, protože na něj působí nějaký tlak. Tak, teďka se vrhneme na příklad, který doufám, že nebude zase tak dlouhý, ale je to hodně výpočtů. Budeme navrhovat pásový dopravník a nějaký parametry motoru pro dopravník, který převáží hnědý uhlí, někde z nějakého povrchového dolu, s požadovaným dopravním výkonem 120 tun za hodinu, s délkou přepravy 35 metrů, výškou přepravy 10 metrů a sypnou hmotnostní materiál 720 kg na metr krychlový s délkou násypky 3 metry. V podstatě, kdybyste někdo navrhl ten pásový dopravník, tak třeba v tom katalogu, co jsem na tom hodil, tak máte asi přes 100 typů materiálů a jejich základní vlastnosti. To znamená nějaký sypný úhly, sypnou hmotnost a nějaký součitel tření tam jsou taky. To si pak můžeme klidně ukázat. Tak, já namaluji, jak to vlastně vypadá. Jo, tady je hadr. Když se zeptám, koukal jste někdo na záznamy z domu někdy na tato cvičení?
Jste zatím chodili všichni, no to je super, to je dobrý. Mě jen zajímalo, jestli ty záznamy jdou slyšet, protože ono občas se mi stane, já jsem nevychytal, jak chcete mikrofon dát, jestli ho dát moc daleko, jak není slyšet, moc blízko, tak je slyšet, jak funím, takže není to úplně ideální. Uvidíme. Ale aspoň, že chodíte, tak to máte vlastně naživo. No, to je možná moc. Tak. Takhle vlastně máme náš základní problém. Tady máme přepravní vejšku a tady to celý máme dopravní dílku. Vlastně HD, tohle to celý taky LD. Tady na konci tak máme motor s bubnem. Tady dole tak máme vratný pásový dopravník a vlastně tady už můžeme začít malovat ten náš pásový dopravník do tady toho. Tak, namalujeme si tam válečky. No, moc pěkný to není, ale aspoň to bude stačit. Tak. Ke státnicím důležitá věc, když malujete válečky spodní větve, tak ty válečky jsou vždycky pod tou větví. Hodně lidí je maluje dovnitř. Je to špatně, protože ten pás se potom prověsí dolů, nemá ho co chytit. Takže malujte to, vzpomeňte si, že ten pás musí být dole chycený něčím. To znamená gravitací, to působí právě na ty spodní válečky. Tady vlastně tak máme nějakou naší násypku. Tady máme vstup. Tady to tak máme, jak to je napsaný, délka násypky, myslím, že vidíme, jestli to bude tak. A tady na konci tak máme vlastně výstup. Tak. My si můžeme všimnout, že tady je těch válečků víc, než tady dole. Jak je to možné? Proč se to takhle dělá? Vyšší hmotnost? Přesně tak. Je to právě kvůli tomu průvěsu pásu, kde vlastně ten pás na té spodní větvi není tak zatížený jako na té horní větvi. Tím pádem musíte zamezit, aby ten průvěs byl v tom rozmezí 0,5 až 2%. Tím pádem musíte dát víc těch válečkových stolic blíž k sobě a dole je ta hmotnost menší, dáte jich tam míň a můžete je dát dál od sebe. My si vlastně budeme navrhovat, jak to bude vypadat. Jestli už máte obsaný ty parametry a nějaký obrázek, tak vlastně jsou obsaný tady ty parametry. Jo, je to tak. Hmotnost 20 tun za hodinu, dílka 35 metrů, výška 10 metrů, sypná hmotnost 720 kg metr krychlový a dílka násypky 3 metry. Ta dílka násypky je důležitá, protože vy vlastně, když tam sypete ten materiál, tak ta násypka, ty boky se nehejbou. Tím pádem máte nějaký tření toho materiálu o ty stěny a právě když máte tu třecí sílu, krát tu vzdálenost, tak vám vyjde nějaká, co vám vyjde, když vynásobíte třecí sílu a vzdálenost? Nebo jakoukoliv sílu a vzdálenost? Práce. To je vlastně odporová práce, protože vy vlastně tím, že tlačíte materiál na ty stěny, tak způsobuje tření a na té dílce tak bude způsobovat odporovou práci, se kterou bude muset být taky potom počítáno. Já jsem se našel v katalogu, že ten dopravovaný materiál, ten lignit, to hnědý uhlí, tak má sypný úhel 38 stupňů a doporučenou rychlost pásu 2 metry za sekundu. Kdyby se tam dali větší rychlost toho pásu, tak se vám může stát, že třeba když máte hodně jemný materiál, tak právě tou rychlostí vám ten proud toho vzduchu proti tomu může způsobit, že vám ty částice můžou odlítávat.
Takže musíte volit právě i tu doporučenou rychlost podle toho, jaký materiál převážíte. Tak. A my jsme si říkali, že hmotnostní výkon tak je vlastně S krát V. My potřebujeme zjistit, jakou plochu my budeme teďka převážet, protože my vlastně budeme mít dvouválečkovou stolici, takhle to bude vypadat, a na ní bude ten materiál. Už s tím sypným úhlem. A budeme mít vlastně dvě oblasti. S1 a S2. A tady vidíte, že tím, že jsem zvolil tu dvouválečkovou stolici, tak jsem se způsobil to, že mám tady další materiál, který můžu převážet pod tou hladinou. Tady to není dostatečný, a když si zvolím ten úhel větší, tak toho materiálu můžu mít strašně moc v tom. Ale zase není to tak výhodný volit velký úhly, protože ten pás se vám zase vohne a ohyb pásu vám způsobuje předčasný praskání a bůh ví co ještě. Takže potřebujeme hmotnostní. Takže aby jsme dostali tu plochu, tak musíme z tady toho vyjádřit teďka Vm lomeno V krát sypná hmotnost. S doporučenou rychlostí. Tím pádem, když do tady toho vzorečku dosadíme, tak máme vlastně 120 000 lomeno 2 metry za sekundu krát 720 kg na metr krychlový. Spočítal by mě někdo, jakou plochu toho materiálu, toho průřezu, to znamená ten součet, tady těch dvou, by to mělo mít, podle toho vzorce tady. Jestli vám to vyjde stejně, si zkuste. V podstatě v zápočtu, to bude zápočtový příklad, kde vlastně budete muset navrhnout ideální šířku pásu a ověřit, jestli ta šířka pásu je dostatečná právě na ty zvolené parametry. Vám ukážu ten zápočet, jak tam vlastně vypadá. Tak, jestli někdo spočítá, aby se zjistili, jestli vám to vyšlo aspoň podobně. Přesně tak. A to jsem čekal, jestli k tomu někdo dostane. My to máme zadaný v kilogramech za hodinu. Máme tady metry za sekundu. Takže potřebujeme to převést na stejné jednotky. Takže potřebujeme kilogramy za sekundu, metry za sekundu a kilogramy na metr krychlový. Vlastně, když to vynásobíte, ty jednotky, tak vám vyjdou metry čtvereční. Bude to ekvivalentní. Tak, vyšel někomu nějaký výsledek? No, to vlastně na tabuli. Spíš za to, abyste si zkoušeli porovnat, jestli to počítáte dobře i s těma jednotkama, protože u zápočtu vlastně tam budete mít vlastně jenom tady ten zápis v těch podkladech, takže vlastně to, co jste si psali, tak je dobrý, abyste použili u zápočtu. Tak, můžeme pokračovat. Teďka máme zvolenou plochu, která musí být v jakýmkoliv tvaru, aby to bylo vůbec schopný mít tu dopravní kapacitu. Další věc, co si musíme spočítat, tak je úhel sklonu toho dopravníku. To znamená delta SD, což vlastně vidíme, že je protilehlá ku přeponě, tím pádem to bude funkce arcus sinus, myslím, že HDQ LD, když to použijeme, arcus sinus 10 lomeno, kolik byla ta dílka? 35 metrů. Tak. A když tam dosadíme, tak by nám měl vyjít sklon nějakých 16,6 stupňů. Takže vlastně víme, že nám to vyšlo po 16. Můžeme nechat si teďka ten rovný pás, nebo ne? Co myslíte? Vyšlo nám 16,6 a kdy začíná ten limit, kdyby se měl mít ten pás s těma výstupkama? Pamatujete si někdo ještě? 18.
Takže můžeme si zatím nechat ten rovný pás. Tím pádem to jsme zachovali a můžeme pokračovat. Já jsem si předběžně našel na stránce Gumex dopravníkový pásy, kde mám pás, který je 250/3. Pro něj by měla být šířka 500 mm, dílková hmotnost 4,8 kg na metr, s tloušťkou 6,5 mm a pevností 250 N na milimetr té šířky. A je potřeba u něj právě volit i vhodný průměr bubnů a právě doporučený taky minimálně 250 mm. Právě z důvodu toho, že ten pás je docela tlustý a když to budete mít méně jak 250 mm, tak způsobujete zbytečný tahový napětí v tom pásu a ten pás se vám může začít trhat. Tak, opíšeme si ty parametry a teďka se vrhneme na další věc, kterou musíme zjistit. My jsme si říkali, že ten sypký materiál, když na nic nepůsobí, tak ten materiál bude mít statický sypný úhel. Jenže tady při těch rozbězích na něj působí setrvačné síly a tam se právě uvažuje ten dynamický sypný úhel. A ten dynamický sypný úhel, tak se spočítá, v normě je to napsané, že to je přibližně 0,75 krát statický sypný úhel. Takže 0,75 krát 38 stupňů by mělo být 28,5 stupně. A teď vlastně známe úhel, sypný úhel z té hmoty mezi touhle rovinou a tou hromadou toho úhlí. Tak, potom další věc, pro ty vzorečky, je to tam právě ty obrázky, co jsou tam na ty stolice, tak jsem bral z normy. A právě tam máte doporučený, že ta výpočtová šířka by měla být 0,9 BP minus 0,05 metrů, pokud je to pod nějakým rozmezím té šířky. My máme volenou šířku 500 a já se tam možná vrátím, až dopíšem tohleto. Výpočtová šířka bude 0,9 B, P minus 0,05 metrů. To máme 0,9 krát 500, což je 450, mám pocit, minus, jo, je to 0,045, minus 0,05. Pán naše výpočtová šířka bude 0,4 metrů. Proč se ta výpočtová šířka dává takhle? Protože vy, kdybyste to dávali na celou šířku, tak ten materiál vám může odpadávat právě přes ten pás, může odpadávat ven. Proto se tam volí ta menší účinná šířka toho pásu. Tak, dopište si tohleto a já vám ukážu vlastně, podle čeho se to volí. Z jakého obrázku to vlastně budete brát, to zápočtu. Tak, máte to obsaný? Ten vztah je tady dole. Já se trošku vrátím. Tady, na tenhle obrázek. My jsme si zvolili, že máme dvouvalečkovou stolici, což je tato spodní. Šířku pásu předběžnou jsme si zvolili, že má 500 mm. To znamená, že B je menší než 2 metry, tím pádem budeme používat ten vztah. Kdyby to B bylo větší než 2 metry, tak už použijeme ten vztah B minus 0,25 metrů. Chápeme to všichni? Super. Tak, vrátíme se zpátky. Teďka budeme vlastně počítat ty plochy. Nejdřív si počítám plochu S1, kdy jsme si pro úhel té válečkové stolice, to znamená tenhle ten úhel, co tu je, to je to lambda V, tak se bude rovnat 20 stupňů. Myslím, že ten úhel v tom katalogu byl asi do 30 stupňů, odstupňovaný po 5 stupních, takže vlastně bude potom na vás, jak si to zvolíte. Mně se vám náhodou stalo, že by vám nevyšla šířka pásu, tak si můžete zvolit jiný úhel, nebo když můžete haprovat s tím úhlem, tak si zvolíte potom vlastně jinou šířku. Tak a ten vztah tak je právě vzaný z normy. To je to BP krát kosinus V na druhou. To je kosinus na druhou, kecám.
kosinus lambda v. Tak, tohle bych vás poprosil, abyste někdo zkusil spočítat, protože tyhle ty dva vztahy, co budeme dělat tady, jo, já počítáme S2, pardon, tak překročili, dáme si, že tohle bude S2. Tady bude na druhou, takže tohle smažu. Tak, počítáme vlastně tady ten vztah nejdřív. Tohle jsem si teda nejdřív, že spočteme S2, tak si spočítáme. Je to vlastně tato plocha, to znamená tenhle ten trojúhelník. A zkuste někdo spočítat, protože tyhle ty dva vztahy, co tu jsou na to S1 a S2, tak bude vlastně v zápočtu. Minulý rok tam pár lidí v tom udělalo chybu, že tam blbě dosadilo a pak jim to úplně nevyšlo. Nebo takhle někomu to vyšlo, že to má dokonce v kilometrech čtverečních, nevím, jak se k tomu výsledku dostal, ale to musel být dopravník jako prase. Tak, zkuste si to někde dosadit, aby někomu vyšel výsledek. Co nejlépe zkuste si to všichni, protože tohle to budete mít zápočtu jako hlavní, takový nejsložitější vzoreček. Tenhle a ten nad tím. Já ti napíšu to S1, to bude BP, kosinus na druhou lambda V. Aha, tak na druhou, tohle celý bude na druhou. Tangens sypného úhlu lomeno 6. Tak. Máme 0,4 krát kosinus 20 stupňů na druhou krát tangens 38 lomeno 6. A, vidíte? Tohle je moje chyba. Já jsem se nejdřív koukal na začátek toho prvního vzorce a pak jsem začal opisovat to druhý. Takže co omlouvám. Teď už by to mělo sedět. Tím pádem tady bude zase půl, kosinus 20, teď už by to mělo sedět. Tak a počkáme, jestli se dostaneme k výsledku nějakému. Tady nahoře S2. 0,013 metrů čtverečních, což vyšlo i tady 0,018, což je tady. Je fakt důležité, aby se zkusili sami spočítat ty kalkulace, jestli vám to vyšlo, protože to bude právě dva vzorečky, ve kterých se často dělá chyba. Tak, teď už vlastně jediný, co vám chybí, tak je se číst tohleto. To znamená, ta plocha skutečná, která tam bude, tak je vlastně S1 plus S2, což máme 0,18 plus 0,013, což máme 0,031 metrů čtverečních. Tak, tohle je naše teďka plocha, ta skutečná. Ta ideální plocha by měla být 0,023, ta skutečná tak je 0,031. Je to správný výsledek? Ověříme si to hnedka. Co se stane s tím dopravním výkonem, když jsme tu plochu zvětšili? Tak ten dopravní výkon bude teďka kolik maximální? Bude vyšší nebo nižší? Vyšší. Takže zvolili jsme teďka ten pás správně, když je vyšší výkon, než by to mělo mít? Je to tak? Protože vy, jestli měli menší výkon, tak se vám stane, že jakmile by do té násypky začaly vysypat těch 120 tun za hodinu,
abyste měli menší plochu, tak vlastně neodvedete to, co vstoupilo dovnitř a musíte někude ven. Začne se to přesypávat, tady se to ucpe a jakmile se tady ucpe, tak tady odsaď už nic moc nepůjde, protože ten materiál do sebe zase zaklesne. Takže vždycky musíte mít tu kapacitu do dopravníku větší, než je ta předepsaná. Tak, ono vlastně jsem vám napsal tady ty poznámky. V našem případě volíme dvouválečkovou stolici, což vlastně jsme si napsali. Tak, jelikož ten dopravník nám ale vstoupá do výšky, tak ten průřez nebude stejný, protože on bude vlastně skloněný a ten materiál má vlastně zase sypný úhly, který nám to budou sesypávat dolů. S tím vlastně počítají součinitelé korekce vrchlíku náplně pásu a ten se potom dosazuje do součinitele sklonu pásu, se kterým vlastně vy zjistíte ten váš dopravní výkon, ten skutečný. Tohle můžu smazat? Dobře. Ano? Ne úplně normovaná. Já jsem si to volil z katalogu té Rulmeky, kde oni mají vlastně odstupňovaný, myslím, že 0, 5, 10, 15, 20 až do 30 vlastně stupňů. Takže mají vlastně vyráběný nějaký díly těch stolic a vy si vlastně zvolíte jednu s tím vaším daným úhlem a ověříte, jestli to je dostatečná kapacita nebo ne. Takže vlastně to volíte zase z katalogu. Tak. Teďka máme součitel K1 pro ten sklon toho pásu. Kosinus delta SD na druhou minus kosinus beta dynamická na druhou lomeno 1 minus kosinus beta dynamická na druhou. Tak, dosadíme si, což máme kosinus 16,6 na druhou minus kosinus 28,5 na druhou, podmocňuji celý, a tady 1 minus kosinus 28,5 zase na druhou. Ano? Ono by to mělo být jedno. Je to vlastně to je kosinus toho celého na druhou. To je vlastně celý tohleto na druhou. Protože on ten software neumí napsat kosinus na druhou SD, ale vlastně váže se to furt k tomu kosinusu. Vyzkoušejte si to, jestli vám to hodí stejný výsledek. Já jsem to tehdy počal na kalkulaci, myslím, že by to mělo vyjít, takže to někdo zkuste spočítat, jestli mu to hodí stejný výsledek nebo ne. Vyšlo to stejně? Super. Tak, to máme 0,801. Potom vlastně použijeme ten vztah pod tím, to je ten součitel právě pro ten sklon pásu, což je 1 minus S1 lomeno skutečná krát 1 minus K1. To znamená, že KS se rovná 1 minus S1 je 0,018 lomeno 0,031 krát 1 minus 0,801. Já to zezadu vidět? Dá se to přečíst? Super. Tak. Tady už by ten výpočet měl být snad jednoduchý, když tam dosadíme ty jednotky. Jde o to, že vlastně tady ty vztahy pro součitel sklonu pásu a pro ten součitel vrchlíků náplně, tak si myslím, že jsou braný, teď si myslím, jestli jenom pro tu dvouválečkovou stolici, ale možná i pro tu tříválečkovou stolici. Musel bych se podívat do normy, ale myslím, že to je jen pro tu dvouválečkovou teďka.
U zápočtu budete mít taky dvouválečkovou, takže tam vlastně budete mít ty stejné výpočty furt. Tak, teď někdo zkuste, jestli to vyšlo stejně. Vyšlo to stejně, tím pádem 0,883. Takže máme nějaký součinitel, který nám právě tím sklonem snižuje tu naši maximální dopravní výkonnost ze 100% na 88,3 toho, co by to zvládlo na rovině. Tak, a teďka si vlastně spočteme ten maximální dopravní výkon toho dopravníku. Tohle už smažu, jestli můžu. Snad nikdo nepíše. Nějaký ticho, co jste brali na přednášce? Nevíte nikdo. Aha. Cože? Jo, ty elektromotory, jak jste mě dělali už. Chápete aspoň trochu líp ty motory už? Nebo... Dobrý. Jo, tak tohle je vlastně, když budete umět tak trochu ke zkoušce, tak vlastně to je ideální. Pamatovat si ty grafy, to je všechno. Tak a teďka vlastně my si spočteme ten maximální objemový výkon, to znamená, kolik objemů to vlastně dokáže převíst, to znamená ta plocha krát rychlost, akorát musí to vynásobit tím naším součinitelem KS, protože vlastně máme to skloněný a ten materiál se nám sype dolů. Takže to máme 0,031 krát 2 krát 0,883. Tak, spočte mi to někdo? Kolik vyšel ten dopravní výkon? 0,05 metrů krychlových v sekundu, což myslím, že je asi dobrý výsledek. A kdybychom to chtěli v těch metrech krychlových za hodinu, aby jsme zjistili, kolik dokáže převíst. A co jsme s tím udělali? Tam třeba 0,05 a ne 0,05. Jo, 0,05. A teďka vlastně co jsme s tím udělali, aby jsme dostali ten výkon. Takže 3x3600, což znamená, že by mělo vyjít 0,05 krát 3600, dejme tomu nějakých 198 metrů rychlových za hodinu. Ale já si nejsem jistý, jestli to vyšlo tohle číslo, zkusím to taky spočítat. Ono to právě nebude mít takovýhle tvar jako tady na té tabuli, protože tam to bralo i s těma více desetinama místama. Takže my si spočítáme, kolik by to mělo být reálně. 0,05 krát 3600. Vyšlo 180 jenom. To je málo. Takže dáme 0,055, tak už je to 198. To už sedí víc. Takže právě pozor na tady ty jednotky, když to počítáte, protože s tím výpočtem by nám vyšlo, že nám vyšlo o 18 metrů krychlových za hodinu míň. Právě když něco takového počítáte, když to jsou takhle nízký čísla, tak je dobrý dávat i ty desetiny za to, protože pak to udělá docela velký rozdíl ve výsledku. Kdybyste měli 1,055, tak už to nemusíte řešit. A teď máte 0,055, dávejte ty čísla zatím radši. Tak, to máme dopravní výkon objemový. To znamená, to zvládne převízt 198 metrů krychlových za hodinu. No a vlastně jediné, co teďka potřebujeme, tak je vynásobit to tou sypnou hmotností. IM max. Máme vlastně IV max krát krát M. A to je vlastně 198 krát 720, mám pocit.
Je to hmotnost tvaru správně, jak jsem to napsal? $142 560 čeho? Kilogramů za hodinu. Takže máme nějakých 142,556 tuny za hodinu. Takže ten dopravník zvládne 142,5 tuny. Náš zadaný vstup byl kolik? 120 tun za hodinu, že jo? Je ten dopravník teďka vhodně navržený, když zvládne víc, než to, co má vlastně zadaný? Je to správně. Takže vlastně v realitě tím, že máte větší ten ložný profil, tak zvládnete převíst víc. Když tam teďka budete dávat 120 tun za hodinu při stejné rychlosti, co se vám stane s tím ložným profilem? Bude stejně, nebo se zmenší, zvětší? Zmenší, přesně tak. Takže vlastně budete mít zase menší riziko, že by vám to přepadávalo ven. Tady jde o to, že ten návrh se právě řídí taky těma výrobcema pro ty vaše komponenty. To znamená, že kdybyste měli třeba pás, který má 450 mm, tak už by to možná šlo, ale není to úplně jistý. Protože byste to museli přepočítat a právě těch 50 mm udělat docela dost toho proje s těma plochama. Tak, teďka jsme zjistili, že náš hmotnostní výkon IM max je větší než zase zadaný Q. Tím pádem je to hodně navržený. Tady, co jsme počítali, tak končí zápočtový příklad. Je to pár vzorečků. Když ty vzorečky budete mít natrénovaný a napočítaný, jakože abyste správně dosazovali čísla a nespletli se, tak máte 5 bodů zadarmo, dá se říct. A jenom jak konci napíšete, jestli ten pás, který jsem vám zadal, je hodně navržený nebo ne. Minulý rok tam bylo, že jsem těch pásů dal víc, těch variant, že si jeden vzal nějak třeba 400, ten nevyšel, tak si potom musel vzít 500, ale bylo to zase výpočtově náročný, protože musel to furt iterovat znova a znova. Takže vám teďka dám na zápočet jeden pás a vy mi napíšete, jestli je hodně zvolený nebo ne. Až se dopočítáte k tady tomu úplnému konci. To by šlo, ne? Tak, super. Teďka si budeme navrhovat ty komponenty horní větve. My máme zadaný, že ten minimální průměr bubnu musí být 250 mm. My jsme v katalogu našli nejbližší vyšší, který má 320 mm, se šířkou 550 mm, protože ten pás má šířku 500, tak jsme si zvolili ten dostupný, to byl těch 550. Na to jsme si zvolili horní válečkovou stolici, která dokáže sníst 240 kg. To znamená, že to unese 2422 N a má to 2 válečkové stolice s roztečí 0,5 metrů. Nebo šířkou? Ne, to by měla být šířka, ta LTB. Mám pocit. Tak. Váleček horní větve, na to jsme si zvolili váleček s označením PSV2, FHD 25F80N323, blablabla. Takhle to pokračuje. A vlastně našli jsme si v katalogu, že jeho doporučená rozteč by měla být 1,65 metrů maximální. Hmotnost rotujících hmot je 2,9 kg. A maximální dovolená síla na ten jeden váleček je 218 N. Takže my si teďka zjistíme, jestli jsme ten váleček vhodně zvolili, tím, že si spočítáme to zatížení na stolici a na váleček. Tak. Smažu tohle. Tady ten obrázek si nechám, do něj budu právě psát. A budeme si tam právě psát ty parametry těch komponent, co tam jsou. Teďka, jak si spočteme tu sílu toho materiálu, co působí na tu stolici? Vy vlastně máte, že když to namaluju, tak máte vlastně 2 válečky, dejme tomu 3 válečky. Tady máte pás. A tady vlastně na tom nahoře máte ten váš sypký materiál. Teďka je věc, jak spočítat tu sílu na ten váleček. My si můžeme zavést nějaké zjednodušení, že si dáme, že každý ten váleček unese
hmotnost od poloviny toho prověšení do další poloviny. Takže odsud až sem. To samé odsud až zase sem. A takhle by to vlastně pokračovalo až ke konci. Tím jsme si zavedli zjednodušení, aby se zjistili, jaká přibližná hmotnost je ten jeden váleček. Takže to máme vlastně, tady máme nějakou plochu S, tady máme nějakou dílku. V našem případě tyhle ty dva válečky tak mají rozteč 1,65, tu maximální. Takže vlastně při maximální rozteči. Tady to má furt stejnou dílku S a vlastně my tu dílku si můžeme přenést i sem nahoru. Takže tady to má zase 1,65 metrů. A v podstatě teďka si spočítáme, jaká by měla být ta síla. Bude to vlastně, musíme si spočítat tu sílu tím, že to bude objemová síla. Takže musíme zjistit objem tady toho segmentu. Což bude vlastně plocha krát vzdálenost. Takže z toho máme objem teďka. Krát ta sypná hmotnost. Z toho už máme vlastně, kolik kilogramů na tom je, že jo? Objem krát sypná hmotnost nám dá kilogramy. A teď, když to vynásobíme gravitační konstantou, tak už nám z toho vyjdou newtony. Chápeme to všichni? Plocha krát výška je objem. Krát sypná hmotnost jsou kilogramy. Krát G, tak jsou newtony. Tak, teďka vlastně máme těch 0,031 krát 1,65 krát 720 krát 9,81. 9,81, ne 10, prosím. To vás z fyziky vyrazili, kdybyste tam napsali tohle. Pružně by vás asi vyrazili určitě. Tak. Jestli někdo spočítá, jestli mu to vyšlo stejně, teďka. $341 nebo 60? 361. To je možná hodně. Nespletl jsem se někde? Možná spletl. Zkuste sem dát ne 65, ale 55. Já možná jsem předběh výpočet. 339. Jo. Tak už vím, že jsem předběh výpočet. A dejme tomu, necháme tady 65, ať se nám to teďka počítá. Vy jste říkal předtím 362 celá něco, že jo? Dáme 361 newtonů. Takže vlastně máme sílu na tu celou válečkovou stolici. My tam máme dva válečky, takže vlastně síla na ten váleček je ta objemová síla lomeno počet válečků na té stolici. To znamená 361 lomeno 2, tak je 180,5, mám pocit. Takže nám vyšlo 180,5 newtonů, což je ještě furt v pohodě, protože ten váleček má maximální zatížení 218. Takže váleček máme navržený dobře. Tam jde o to, že vy si můžete zvolit jakýkoliv jiný váleček s tím stejným průměrem. V podstatě to 25F myslím, že má být označení velikosti hřídele. Tohle je, myslím, že velký průměr a tohle je šířka toho válečku, mám pocit. Tak, teď jsme zjistili, že ten váleček je hodně navržený, protože furt ještě dokáže vydržet tu sílu. Myslím, že tu stolici nemá úplně smysl počítat, protože ta stolice zvládne 2400 newtonů a nám vyšlo 361. Takže jsme ještě furt hodně v pohodě. Tak tady vlastně máte, kdybyste se podívali,
tak tady máte vlastně ty popisky, máte, kde jsem to vzal z toho katalogu, kde tam je napsaný. A ta LTB, co tam je napsané těch půl metrů, tak je vlastně doporučená vzdálenost mezi bubnem a tím válečkem na začátku. Protože vlastně vy na bubnu máte ten pás rovnej a pak se vám začne takhle zvohejbávat. A je tam doporučený, aby to mělo podle toho pásu, tak aby to mělo těch 0,5 metrů. Chápeme zatím všichni? Potom vlastně už si tu rozteč můžeme volit, jakou chceme, protože ten pás už je zvohlej, tak už ta rozteč nás úplně moc nezajímá. Zatím teda. Tak, pokračujeme. Teďka si vlastně spočítáme, kolik těch stolic, těch horních, musíme mít. To vlastně zjistíme tak, že tohle smažu zase. A zase musí to být horní minimální. Takže máme dílku dopravníků minus dílku násypky, protože tady nebudeme dávat obyčejný válečkový stolice, ale tam použijeme ty protirázové stolice. A ty mají zase menší rozteč. Tam vlastně už ten výpočet těch protirázových válečků je. Takže vlastně máme LD minus LN, to je tahle vzdálenost, minus ta LTB, 2 LTB, můžeme nechat, dejme tomu, lomeno AOH max. Takže to je vlastně ta maximální rozteč, kterou tu může mít ty válečky od sebe. Takže když to dosadíme, tak máme 35 minus 3 minus 1 lomeno 1,65. Tak, zkuste, jestli to vyjde stejně. Vyšlo to stejně, super, což je 18,78. Já jsem si zvolil z toho, aby to bylo celé číslo, tak si můžete zvolit 19. Já jsem si zvolil, aby jich tam bylo 20. A potom vlastně zpátečním způsobem spočítáme, jaká musí být ta skutečná rozteč mezi těma stolicema. Takže vlastně A, OH bude teďka LD minus L násypky minus 2 LTB lomeno NV těch volených, takže to máme 35 minus 3 minus 1 lomeno 20. A to vyšlo kolik? To je 31 lomeno 20, což je 1,55 metrů. Tak, vyšla nám hodnota menší než 1,65, takže jsme zvolili správný výpočet. Nesmí to přesahovat těch 1,65, takže když to bude menší, tak je to ideální. Kdybyste sem dali těch 19, kolik by to vyšlo? Myslím, že 1,6 mám pocit, ne? Jo. Dobrý, takže vlastně vidíte, že když zvolíte těch 19, tak furt jste na té bezpečné straně. Já jsem si zvolil 20, abych měl ještě bezpečnější stranu. A tím pádem teďka víme, kolik mají od sebe tyhle ty horní válečky. No. Tady zase AOH, aby to bylo vidět. Tyhle ty rozteče to jsou. Teďka si budeme navrhovat ty válečky na té protirázové stolici. To znamená tady, když tam padá ten materiál. Já jsem si zvolil protirázový váleček horní věte MPS 15B80NA 323. Je to na podobný válečkový stolici. A ten váleček má napsaný, že má maximální rozteč 0,5 metrů a hmotnost rotujících hmot 3,3 kg. Tím pádem počet stolic protirázovými válečkama, to znamená na dílku té násypky, to podělím tou maximální vzdáleností, to znamená 3 lomeno 0,5 a vyjde nám, že by to mělo mít 6 stolic. To už jsme jakoby na tom extrému. Když bychom dali jakoby těch 7 stolic, tak vlastně ta rozteč by nám vyšla, myslím, že 0,45 nebo 0,42, těžko říct.
A tím jsme si vlastně teďka navrhli tu rozteč, která je tady. To je těch a IH. Takže máme rozteč protirázových válečků, rozteč válečku na horní stolici. Zatím všichni chápeme ten výpočet těch komponent. Super. Já pokročím a teď se budeme navrhovat spodní válečkovou stolici. To znamená, to budou tyhle ty. Bude tato rozteč, což bude značený AU. AUD. A tady vlastně taky bude AUD. A bude to vlastně podobný výpočet. U té spodní válečkové stolice vidíte, že maximální rozteč 3 metry. U té horní to bylo 1,65, je to právě tou menší hmotností. Takže tam jsou ty 3 metry. Hmotnost rotující hmot toho spodního válečku je 3,8 kg. A tu válečkovou stolici jsme dali rovnou na některých místech budou vyrovnávací válečky. Takže vlastně to má rovný profil. A tím stejným výpočtem my si vlastně zvolíme ten počet stolic s těma válečkama, což bude vlastně ta dílka minus 2x AUD max, což bude tady odsaď. A tady odsaď. Tady bude vlastně AUD max. A vlastně vydělíme to tím AUD max a mělo by nám vyjít 9,6, což vlastně zaokrouhlíme si zase na těch 10. Opačným způsobem, to znamená, že akorát změníme to AUD a NVDP, tak prohodíme a vyjde nám, že ta rozteč bude 2,9 metrů. Tím pádem jsme furt ještě na bezpečné straně, je to furt méně jak 3 metry. Takže zatím tohle máme hodně zvolený, je to tak? Souhlasíte všichni? Super. Teďka jsme si tam ještě dali, že budeme mít spodní stolici se středěním pásu. To je vlastně ten důvod, proč jsme tady odečetli to 2x AUD max. Protože vlastně tady a tady jsme dali středíče pásu, aby to vlastně na ten buben šlo už vlastně narovnaný na střed. Tam vlastně necháme si tu rozteč 3 metry, to už vlastně máme z toho předchozího výsledku. Máme nějakou hmotnost rotujících hmot a počet těch válečkových stolic je 2, protože máme je vlastně na začátku a na konci spodní větve. Tak, myslím si, že teďka máme navržené komponenty. Já bych dal pauzu, co vy na to. Teďka totiž přijdou výpočty těch odporů, je to trošku pracný a vidím už na některých, že už vás to trošku unavuje. Tak si myslím, že dáme chvíli pauzu, abyste někdo neskončil na dobrou noc VUT. Co myslíte? Dáme třeba 5 minut? Šlo by to? Dobře. Doufám, že pak přijete čerství, protože pak bude hodně počítání.
se můžete mezi tím podívat ten váleček tady. Vám ho pošlu na bok. Tak, můžeme pokračovat? Doufám, že vám pomohla přestávka. Teďka totiž budeme počítat hodně síly, bude to trochu statika a právě budeme to komponovat do těch výpočtů. Budeme teďka počítat hlavní odpor. Ten hlavní odpor tak je závislý na dílce toho celého dopravníku. Ten vedlejší tak není závislý na dílce dopravníku, počítají se do něj takové věci jako násypky a vše možné ty komponenty, co jsou potom na tom dopravníku, jako třeba stírátka a takovéhle věci. Ty hlavní odpory tak jsou právě závislí na dílce, protože to počítají ty hmotnosti rotujících válečků, které tam jsou. A hlavní odpor má několik složek. Je tam hmotnost rotujících horních válečků na 1 metr, se tam počítá. Takže máme QRO,
Tohle je z normy, takže kdyby to někoho zajímalo, tak máte vlastně hmotnost válečků, horní válečkový stolice krát počet válečků plus hmotnost horní válečkový stolice krát počet válečků lomeno dílka. Tohle je vlastně na té horní větvi. To jsou vlastně válečky, které jsou, že nesou tu hmotu, a pak to jsou válečky, na které padá ten materiál. Myslím, že to HDR jsou ty rázový, mám pocit. Tak. Teďka, kolik nám to vyšlo? Opisovali jste si někdo ty hodnoty? Máme vlastně MVHR, což byl něco okolo 2 kg, mám pocit. Má tam někdo? Popsal jste si někdo? Kdyby ne, tak se možná zkusíme vrátit. Ten první má 3,3. Krát počet válečků, těch bylo 20. A myslím, že to nebude ono, myslím, že tam budeme ještě krát 2, protože to je vlastně počet válečků, který tam jsou. Jo, aha, tak počet stolic. Jo, super. MVHDR to jsou ty válečky, které jsou ty rázový, ty měly 3,8, kolik měly tu hmotu? Ty dopadové válečky. Trošku vrátíme. 3,3 a tyhle měly 2,9. Pozor na to. Tyhle mají 2,9 a ty dopadové válečky mají 3,3, oni mají víc hmoty, protože jsou větší. Krát 6 lomeno 35 metrů. Tak. Jestli někdo zkusí spočítat, jestli dostaneme správný číslo. Mhm. 2,223 kilogramů na metr. Popravdě teď si myslím, že tam mám možná chybu, protože je to dvouválečková stolice, tím pádem jedna ta stolice má 2 válečky a my se počítali s jedním. Takže pro příště, nebo možná už tam napíšu teďka, ať máme hotový, napíšu tam krát 2 a tady taky vlastně krát 2. Takže to bude vlastně dvojnásobný, tím pádem to bude dvakrát, to bude 4,446. Do příště to opravím, ono je to chyba, protože jedna ta stolice má 2 válečky. A každý ten váleček rotuje, tím pádem ta hmota jednou válečku se vynásobí 2. U té spodní stolice, tak tam je rovná, tam myslím, že by měl být 1 váleček jenom. Takže QRU se rovná MVDP krát NVDP plus MVDS krát NVDS lomeno zase LD. To jsou vlastně hmotnost válečků, které jsou ty vratný, to jsou tyhle, co jsou ve prostřed. A pak to je hmotnost těch válečků, které mají to rovnání toho pásu. Oni mají jinou konstrukci, jiný průměr, takže mají i jinou hmotnost. To znamená, že to bude 3,8 krát 10 plus ta hmotnost dole má 2,7 krát 2 lomeno 35. Tak, teďka zase ověření, jestli to vyšlo správně. Jestli někdo zkusíte dosadit, jestli to vyšlo stejně. Vyšlo to stejně. Takže máme 1,24 kg válečků na metr dílky pásu. Teďka vlastně to započítáme tu dílku pásu. To znamená, že QB je délková hmotnost. Tu už jsme si vlastně zjistili z katalogu, to je ta MP, což je těch 4,8 kg
na metr. A potom hmotnost náplně na metr pásu, tak je QG se rovná IV max krát ρm lomeno VdP. Což máme, kolik to vyšlo, 140,2? 140,256. Jo. 198. 198 krát 720 lomeno 2 metry za sekundu. A pozor, tady máme, že to je v jaký jednotce, těch 198. Tohle by mělo být, myslím, že kilogramů IV max. Jo, vlastně IV max krát ρm, tak je vlastně tohleto celý by mělo být, počkat, 198. To musíme vlastně podívat 3600. Tak. A zkuste někdo spočítat, jestli vyjde stejný výsledek. Snad jo. Taky zkusím. Takže 19,8, nebo ještě něco zatím? Kolik? Jo? Dobře. Kilogramů na metr. Takže máme 19,8 kg na metr té náplně. A teďka vlastně, když se podíváte, tak je to počítaný právě v kilogramech na metr, protože ten hlavní odpor tak je právě závislý na té délce toho pásu. Proto to musíš počítat na ten metr, aby jsme to pak všechno mohli zkombinovat dohromady a potom vlastně z toho dostaneme ten hlavní odpor. Takže ten vzoreček pro ten hlavní odpor budu psát, možná dolů ještě se to vejde. Ten hlavní odpor FH je FGT, což je součitel tření, ono je to braný z normy, krát LD, krát G. A teďka vlastně budeme počítat všechny ty odpory, co tam jsou. To znamená QRO plus QRU plus 2 QB plus QG krát kosinus delta SD. Když to dosadíme, tak máme 0,02 krát 35 krát 9,81. Teďka to bude vlastně ta větší, protože to má dva válečky. 4,446 plus QRU je 1,24 plus 2 krát QB, což je 4,8 plus 19,8 krát kosinus delta SD. Tak, konec závorky. Delta SD je těch 16,6. Přesně tak. Měl by mě někdo říct, proč je tady 2 krát QB? 2 co? Přesně tak. To je přesně ono. My vlastně máme, že máme jednu hmotnost a máme druhou hmotnost. A počítáme vlastně celkový odpor, který je závislý na té délce, takže tam vlastně jsou horní větev i ta spodní větev.
teďka, když to vlastně skupujeme dohromady, tak jsme ještě zjistili, že ta hmotnost toho pásu a hmotnost toho materiálu je závislej na úhlu stoupání. Kdybyste vlastně měli ten úhel stoupání 0, tak vlastně všechny ten materiál vám působí na ten pás. Kdybyste to vlastně z úhel stoupání 90 stupňů, což vlastně ani nejde, protože ten materiál vám začal padat, tak to vlastně mají nulové hodnoty. Tak, jestli někdo zkusí spočítat, jestli mu to vyjde aspoň stejně. 217 celá. Dáme celá 3 newtonů. Budeme zaokrouhlovat. Což vyšlo hodně podobně jako na tabuli, tam vyšlo 217,6 a je to zase tím, že kolega používal 9,81 a ono to je 9,807, myslím, že takže tam máte nějaký desetiny. Nebudeme to řešit. Tak. Chápeme všichni, jak jsme došli k tomuhle výsledku, toho hlavního odporu. Tohle to ještě není tak dlouhý dopravník. Kdybyste měli ty 5kilometrový dopravníky, co se různě používají, tak tam ten odpor je obrovský. A právě dostaneme se k věci, kterou pak vám řeknu, nebo vlastně vám ji řeknu teď. Trošku spoiler alert, protože když pak sečteme všechny ty odpory, tak nám vyjde nějaká síla, kterou musíme pohánět, která musí působit na rameni toho motoru. A když máte dopravník, který je třeba 10 km dlouhý, tak ta síla je tak obrovská, že budete mít obrovský motor. Co můžete udělat, abyste neměli třeba tak obrovský motory? Víc dopravníků na těch 10 kilometrech, budeme členit třeba po 2,5 kilometrech, uděláme tam 4 překladní stanice a furt vlastně budeme mít stejnou kapacitu, furt to bude mít stejnou vzdálenost. A nebudeme mít tak obrovský motory. Tak, teďka vlastně budeme počítat vedlejší odpor. Tohle možná smažu, protože to bude taky docela dlouhý výpočet, jestli vám to nevadí. Teoreticky by se dalo, kdybyste musíte to mít ale na tom napínacím bubnu všechno. Jo, protože vy myslíte v podstatě, že by to udělalo něco takového, že jo? Že by to vlastně bylo takhle, tady by někde byl motor a vracelo by to nějak dolů. Takže by tady byl ten motor, tady by to pohonilo, by to dál. Jenže v podstatě, teďka, když se podíváte, tak se z toho vytvořil překladní stanici. Ten materiál půjde za to. Takže vlastně není důvod tam dávat víc těch spojovat to dohromady a udělat to jen překladní stanici. Takže vlastně odmažeme tohle a uděláme, že to půjde vlastně dolů. Tady by to možná mělo být víc do výšky. A v podstatě není důvod tam právě spojovat to na jeden pas, ale udělat si víc těch překladních stanic najednou. Takže to zachováme furt tu dílku těch 10 km třeba. Tak. Smažu ten zbytek. Třeba jak pamatujete, jak jsem vám ukazoval ten dopravník v té poušti, ten možná byl 80 kilometrový, mám pocit. Tam není úplně vidět jeho konstrukce, ale on byl hlavně na rovině. Na té poušti tak ona to byla rovina, takže tam možná ta síla nebyla tak velká a stačil by teoreticky na to možná ne jeden motor, ale třeba někde by tam byla překladní stanice třeba po 10 kilometrech. Když je to na rovině, tak ta síla není zase tak velká. Uvidíte, že největší odpor u tady toho, tak bude právě odpor stoupání. Tak, teďka si spočteme vedlejší odpory a tam jsou právě ty odpory, které jsou právě od plnění náplně, protože tu hmotu musíte právě urychlit. Takže vlastně ta EBA, ty všechny výpočty, kdybyste někdo scháněl, tak oni jsou právě vzatý z normy. Má tam ty vzorečky, má tam na to postupy, jak to vlastně počítat. IV max krát ρm krát V0 minus VDP. Ne, tady. VDP minus V0. Co vlastně tady ten vztah znamená?
vy máte hmotu, kterou musíte urychlit na nějakou rychlost a musíte to urychlit vlastně ne na nějakou rychlost, ale o nějakou rychlost. To je právě ten rozdíl. Tohle je ta doporučená rychlost a tohle je ta rychlost, se kterou tam vstupuje. A je totiž rozdíl, pod jakým úhlem plníte tu násypku. Kdybyste to plnili takhle, že to jde, tak ta hmota má nulovou rychlost v podstatě. Když tam padá přímo takhle, tak ta hmota už má nějakou rychlost a tenhle odpor už nebude tak velký, protože ono už tam přišlo s nějakou počáteční rychlostí. Takže vlastně ta síla vzniká z toho, že to potřebujete urychlit o nějaký rozdíl rychlostí. Tak, teďka máme vlastně 198 krát 720 krát VDP, jsou ty 2 metry, minus počáteční rychlost jsme si dávali, myslím, že tam byla 0, mám pocit, zjistíme hnedka. A tohle zase musí být lomeno 3600. Tak, zkuste jen spočítat, se nám to vyjde stejně. 0,34. 79,2. Super. Takže vlastně vidíte, že zvolená rychlost, která byla na tom počátku, tak je právě nulová. Hodně to záleží na tom rozdílu, protože vy, kdybyste měli tu rychlost stupní, která by byla záporně, tak tady se to vlastně sčítá a zvyšuje vám to tu sílu, kterou musíte vlastně, tu hmotu musíte nejdřív zastavit a pak ji teprve začít urychlovat. Potřebujete na to tu sílu. Potom tam máte vlastně LB min, což je urychlovací dráha. To znamená, to je ta dráha, na který se vlastně urychlí ten materiál na tu vaši potřebnou rychlost. Takže máte VDP na druhou, minus V0 na druhou, lomeno 2x G krát Ni1. Ni1 je součást tření, ten je právě braný z normy. Je to ten doporučený, abyste to podle toho dávali, takže máme vlastně 2 na druhou, minus 0 na druhou, lomeno 2 krát 9,81 krát 0,6. Když to počítáme, tak by nám mělo vyjít, kolik by to mělo být? ,34 metrů. Takže vlastně s tady my jsme zjistili, že na urychlení na tu danou rychlost potřebujeme 0,34 metrů dráhy. To znamená, že ta hmota by se měla ještě teoreticky urychlit v té násypce. Potom musíme spočítat B1, což je světlá šířka bočního vedení. To znamená, že vlastně musíme zjistit, jakou šířku bude mít to vedení na bocích toho dopravníku. To znamená, že to je BP krát kosinus lambda V, což je 0,4 krát kosinus 20 stupňů, což by mělo vycházet těch 0,376 metrů. Tak. A tady ta síla, co vám vyjde na konci, ta FF, tak je právě ten odpor tření mezi hmotou a vedením při tom urychlování. To znamená, že vlastně teďka počítáme tu sílu potřebnou na to urychlení. To je právě, jak jsem vám říkal, že tím, že ten materiál tam dopadá a je potřeba ho urychlit, tak vám to bude způsobovat odpory. Takže síla FF bude Ni2 krát IV max krát ρm krát G krát LB min lomeno VDP na druhou minus V0 na druhou lomeno 2 krát B1 na druhou. Je to dlouhý vztah. Jestli chcete, tak se když tak opište jenom, nemusíte ho asi počítat, my si napíšeme jenom výsledek, protože tady byste počítali docela dlouho. Napíšeme si, že to je 31 newtonů. Cože?
Jo, pravda. V podstatě, když se podíváme, tak tady máme střední rychlost, je tam dráha. A tady ten vztah by měl vycházet z práce. Protože vlastně vy tu máte nějakou vzdálenost, máte tam i rozdíly rychlostí a musel byste ten vzoreček hodně upravit, aby jsme se dostali k té formě. Takže vlastně v normě je napsaný tenhle vzoreček, nemusíme se ho fyzikálně odvozovat, protože už někdo odvodil za nás, tak protože bychom to dělali. Takže použijeme tenhle vzorec a zjistíme, jaký bude ten odpor tření. Teďka. U toho vedlejšího odporu tak je odpor ohybu pásu na bubnu, protože když ten pás ohýbá, tak on taky vyvolává nějaký odpor. A tohle je takový jakoby spíš, jak to říct, je to takový iterativní proces, protože vy si nejdřív musíte zvolit, jakou cca sílu máte na tom bubnu. To znamená, jsem si zvolil třeba 5000 N. A z toho vlastně já budu počítat, jaký přibližně odpor ohybu pásu bude na tom bubnu. Hnedka vám to ukážu. TFI, což je 9x BP krát 140 Newton na metr plus 0,01 FPR, což je těch 5000 lomeno 500 krát dloužka pásu lomeno průměr hnacího bubnu. Takže 9 krát 0,5 krát 140 plus 0,01 5000 lomeno 500, jo, to má být BP. A tloušťka pásu byla 6,5 mm, lomeno průměr bubnu byl, myslím, že 320 mm. Tak. Tady, pozor, musí být 0,0065, protože je to 6,5 mm, takže musíme to zase převést na metry. Tady vlastně musíme taky, protože to musí být 0,32, tady musí být 0,05. Tak. Chcete někdo počítat? Otázka na vás. Už je to docela dost výpočtů. Chcete někdo počítat, tady ten vztah, nebo ne? Asi nikdo. Tak tam napíšeme, že to je přibližně 21, dejme tomu 22 newtonů. Ty vztahy jsou dlouhý, vidíte, že ten návrh to pásových dopravníků tak je složitý, ale když tady to dopočítáme do konce, tak už máme vypočítat, dá se říct, 3/4 bakalářky. To je docela slušný, ne? Pak byste akorát k tomu museli dát model, no a měl byste hotovo. Vidíte, že to zabere ty výpočty skoro 2 hodiny, já se budu snažit to urychlit. Potom další věc. Máte nějaký odpor v ložiskách u toho hnaného bubnu. Je to závislý právě na tom, jaký průměr máte na té hřídelce. V katalogu už je daný, že ten průměr na té hřídelce je 25 mm. Odpor v ložiskách je zase podle normy 0,5% z nějakého odporu a té síly, kterou jsme si předem určili na tom tahu toho pásu. Takže tam by mělo být nějakých 1,9 N. Teďka, když sečteme všechny tyhle ty odpory, tak nám vyjde celkový odpor 134,3 N. Největší vlastně váhu, tak tam měl právě odpor z urychlení té hmoty. Taky záleží, jakou máte vstupní rychlost. Tak, přídavné odpory. Přídavné odpory tak jsou vypočítané z přídavného hlavního odporu, který je právě, tady vidíte, odpor vychýlených bočních válečků. My, jelikož jsme nahoře nepoužili žádný boční válečky, tak žádný přídavný odpor nám tam nepůsobí, ten hlavní. Přídavný vedlejší odpor tak je potom FGL, to je odpor tření mezi dopravovanou hmotou a bočním vedením. Když má ten dopravník a stalo by se vám, že ta hmota by byla výš jak ten pohyblivý pás, tak mezi tou stěnou a mezi tím materiálem vám začne působit tření. A právě my jsme si zvolili jenom, že
to je vlastně podobný vzoreček jako předtím, akorát tam už neurychlujeme, tam už máme konstantní rychlost. Takže vlastně nám z toho vyjde, že to je nějakých 7,7 Newtonů. FS2 tak je vlastně ta FGL a další jsme tam nepoužívali dál. A uvidíte, že teďka přijde ten poslední výpočet, což je odpor stoupáním. A odpor stoupáním tak je právě výška dopravní krát G krát hmotnost toho dopravního materiálu. A vidíte, že to vyšlo nějaký 1948 Newtonů. Což je právě nejvíc dominantní odpor, který tady máme. Když se na to podíváme, tak sečteme všechny ty odpory dohromady a vyjde nám výsledná obvodová síla. To už smažu, to potřebovat nebudu. Kdybyste jim navrhoval ten dopravník, tak ty vzorečky, nebojte se, není to nic hroznýho. V podstatě vezmete jenom z té normy tyhle vzorce, dosadíte si o nich svoje čísla a máte vlastně navrženo. A teďka vlastně budeme počítat. Jak jsme si ukazovali, tak máme ten buben a ten buben má nějakou obvodovou sílu, kterou musí utáhnout. Ta síla nám udává odpory, které on musí překonat. Takže vlastně FU se rovná součet toho hlavního plus součet toho vedlejšího plus součet přídavného hlavního plus součet přídavného vedlejšího plus ten odpor stoupáním, což je těch FST. Kolik vyšlo FH, ten odpor? To bylo nějakých, já jsem to smazal, nemáte ji napsaný? 217, FN vyšel, to vlastně myslím, že si můžu nechat stejný, protože ten vyšel taky, 134, FS je 0 a FS2 je 7,8, dejme tomu. A potom napříštem ten odpor stoupáním, který je těch 1948. Což se rovná. Tady to bude víc. Když tak dáte někdo do kalkulačky, aby jsme viděli, jak to vyšlo. Tak. 23,8 Newtonů. Tak. Jo, tak to vyšlo stejně. Zvláštní. No, nevadí. Teďka, my už máme tu sílu a můžeme si spočítat výkon. My jsme si říkali, že výkon se spočítá buď to jako moment krát otáčky, nebo jako síla krát rychlost. My ještě vezmeme tu sílu krát tu rychlost, kterou máme doporučenou, to znamená P se rovná 2306 krát 2 metry, tak by nám z toho měl vyjít výkon nějaký 4,6 kW. To je vlastně příkon. Teda výkon, který musí mít na tom bubnu. Jelikož my tam máme nějaký ztráty, máte nějakou převodovku, ta má ztráty 0,9, tak musíme vlastně ten výkon motoru určit, že to je vlastně příkon na tom bubnu, lomeno ní. Teď vlastně jdeme z toho bubnu na motor, takže to musíme dělit, aby jsme navýšili tu hodnotu. A víme, že to bude potom nějakých 5,1 kW. Takže už jsme si určili ten výkon toho motoru, takže už bychom dokázali vybrat nějaký motor. Potom si musíme určit, jaký budou otáčky na tom bubnu, takže vlastně to máte tady, tak máte nějakou rychlost VDP. A vlastně, když máte VDP lomeno PDBH, což je pi krát vlastně tady ten obvod, tak vám z toho vyjdou ty otáčky. Takže musíte vybrat motor, který má 5,1 kW. Buben bude mít 120 otáček a bude mít potom výstupní krouťák 410 Nm. Když byste si chtěli spočítat kroutící moment toho motoru, jsme schopni to určit. Když bychom si potom vybrali nějaký motor. Pamatujete si myslím, že to bylo minulý cvičení, jsme navrhovali motory. Zjistili jsme si výkon a zjistili jsme si vstupní parametry, který musí mít na tom zařízení. Takže vlastně teďka už bychom si jenom vybrali motor, a který bude mít nějaké otáčky a z toho bychom si vlastně volili převodovku. A musíme si zase určit, jestli převodový poměr pro otáčky je větší, než ten převodový poměr pro moment. Navazuje to vlastně na minulý cvičení.
A teďka vlastně musíme zkontrolovat, jestli ty síly v tom pásu jsou dostatečný, aby nám to právě nebyl ten průvěz větší než těch 0,02. Takže vlastně musíme si spočítat, jakou minimální silou my to musíme napínat teďka. To znamená, že máme ten buben, tady budeme mít tu sílu, tady bude vlastně ta F2 a tady vlastně bude taky F2. Tohle je v klidovém stavu. Na tuhle tu sílu my to musíme vlastně jakoby, moment, tohle bude síla FH, tohle bude síla FD. Tak, minimální síla, ten vzoreček už popisovat nebudu, ono už je skoro 5, takže já to zkusím nějak zkrátit. Je to vlastně podle toho stavu, kdybyste tam dosadili ty naše hmotnosti, co nám vyšly předtím, a je to vlastně součet těch hmotností nahoře, tak víme, že ta síla v tom pásu musí být minimálně 2300 N. A minimální napínací síla na té spodní větvi musí být 853 N. Takže vlastně my musíme ještě uvažovat potom ten rozběh toho zařízení, to znamená, že vezmeme součitel 1,6, který je zase z normy, a vyjde nám síla 3700 N. Zvolil jsem si úhel opásání, který bude přibližně asi vypadat takhle. Nebude to těch 180, ale bude to 200 stupňů, takže nějak cca takhle. Tak a vlastně z tady toho jsem já schopný určit, jakou tahovou sílu ve spodní větvi já budu mít. Takže vlastně mám to F2 min, se rovná FU max, což je ta vynásobená síla těch 3700 N, krát 1 lomeno epsilon PB krát phi OP minus 1. Když to dosadíme, tak by nám měl vyjít 1543 N. Je to závislý na tom, jaký součet tření máte mezi tím bubnem a pásem. Vy totiž ty bubny můžete mít různé povrchy. Můžete mít třeba, že tam je keramika, že tam je guma, že to je hladký ocelový buben, nebo že to má třeba šípový vzor s keramikou. Záleží, co tam budete dávat. A právě ta F2 min, ta minimální tahová síla ve spodní větvi, musí být větší než ta doporučená, kterou tam musí být, aby vyšel ten průvěz větší, vlastně menší než těch 0,02, 2%. Takže vlastně teďka víme, že ten průvěz bude dostatečně malý na to, aby jsme mohli provozovat ten náš pásový dopravník, protože ten průvěz bude malinkatej. Tam potřebuje sílu 800 N a my ho napneme silou 1500 N, takže ho ještě propneme víc, tím pádem průvěz bude ještě menší. Tak a maximální tahová síla v té horní větvi už je ten součet. To F1 max se rovná F2 min plus FU max, což je 5235 N. Ta F1 max, tohle je to doporučené, co tam musí být. A vlastně máme ten samý případ, kdy vlastně tady bude F1, tady bude FU a tady bude F2. Takže F2 musí být větší než ta FD a ta F1 musí být větší než FH pro tu naši rozteč. Teď, když jsme to sečetli, tak jsme zjistili, že F1 max je 5200 N. Když se podíváme zpátky, tak tam je doporučeno 2300. Takže tam dostatečná tahová síla, aby nebyl ten průvěz menší než ta povolená hodnota. A teďka poslední krok, který uděláme, je, že si určíme, jestli to vůbec vydrží ten pás. Takže FP dovolená se rovná SP krát BP, což je nějakých, nevím teďka, kolik tam bylo, ale vyjde to vlastně 125 kN. Takže ten pás je schopný udržet sílu 125 kN. A musí to být právě daný tím, že ta F1 max, což je ta největší síla v celém tom pásu, musí být menší než ta FP dovolená. Je to právě daný tím, že my máme hodně krátký pásový dopravník. 35 metrů pro pásový dopravník ještě není tolik. Když se je hodně dlouhý pásový dopravník,
tak ten pás můžeme provozovat až do té síly těch 125 kN. Vidíte, že jsme dali takhle krátký, vyšla nám síla 5200 a můžeme si dovolit udělat ještě větší. Zase záleží potom na výkonu toho motoru. 5 kW taky není moc. Tak. Já děkuji za pozornost, že jste ji vydrželi a příště už budeme dělat válečkový tratě, který můžete různě potkávat třeba v obchodech. Povíme si příště. Jestli někoho ještě zajímá, tak vám můžu ukázat ten katalog té rollmacky, jak to vlastně vypadá. Jenom tak zběžně. Tak. Když se podíváme, tak tady máme vlastně popis těch dopravníků, jak jsou. Různý ty konstrukce těch dopravníků. Vidíte, že to můžete provozovat i směrem dolů. A tady máte právě tabulku všech těch materiálů, jejich sypné hmotnosti, jejich úhly sypný a jejich abrazivnost a korozivnost. To se musí taky volit při tom pásu dopravníků. Tady máte už potom různý výpočty, v podstatě to sedí úplně stejně, jako se počítá tady. Můžete brát i z toho katalogu, nemusíte brát podle mě, ale můžete mít podle toho katalogu. Mělo by to ekvivalentní. Cože? Je to zjednocený katalog, v podstatě jsou to výpočty furt z té normy. Takže vlastně ty výpočty by měly být furt stejný, akorát oni tam mají i ty svoje konstrukční řešení aplikované do toho katalogu. Tady vidíte vlastně návrh těch válečkových stolů, co tu jsou. Různý koeficienty právě pro to stoupání. A v podstatě pak i napnutí toho pásu. Je to všechno kompletně popsané, já jsem vlastně nechtěl až do konce zatěžovat, protože je to hodně složitý výpočet. Tak. My jsme se domluvali, myslím, že 10. týden, mám pocit.